Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 645. videa z webu kdetosakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice. Jsem jako úplně nechce. Zkusíme to tudy. Je to teda do kopce, ale někdy se vyplatí porušit pravidla a jsme na hlavní. Výborně. Tentokrát jsem to naštěstí odhadla správně. Raková. No já vím, že Raková je u Zlína. Jsou zádveřice Raková. Že to možná se počítá jako jedna obec. Ale jinak, kde je Raková? Se přiznám, že nevím. Docela blbě se to teď načítá. Ale jo, už se to zlepšuje. Hele, cedule možná. V pohodě. Dobře. Kde to je? Nepomucký trojúhelník. Hele. Voldušská pouť. Volduchy jsou u D5-ky. Když se jede na Plzeň, tak doprava. Obec Raková. Nepomucký trojúhelník. Tak mrkneme k Plzni. Že volduchy jsou tady. A já hledám Rakovou. Raková. Tady byla. Tady byla, jo. Tyjo, tak zdravím Lukáše s Májou. Ti jsou z Plzně a určitě jim bylo jasné, kde jsem, protože tuhle tu oblast znají velice dobře. No, pak se to povedlo. Raková, okres Rokycany. No, samozřejmě musí tam mít Raka ve znaku. Už dlouho se mi nepovedlo lokalizovat nějakou pozici pouze díky nápisům na těchto, řekněme, propagačních kulturních cedulích. To se to docela klikatí, ale si říkám, že by snad tady něco mohlo být. Dost frekventovaná silnice. Zruč nad Sázavou, hele. No, ale teď kudy? Kudy my vyjíždíme? Možná tudy. Tam se to klikatilo. Ale my jsme byli v obci. Jak se měli by tady mít názvy ulic. K4, to mi nepomůže. Ulice Pohleďská. Pohleďská. Takže jsme tady. A jeli jsme tady na Dolní Pohleď. A jsme u domu prvního asi. Jo. Zruč nad Sázavou, okres Kutná Hora. No, už to není Vysočina, no. Ale není to. Není to daleko. Vysočina v podstatě končí u Letče nad Sázavou. Třista jednička. To je dobrá nápověda. V podstatě, když zjistím název obce, tak teoreticky Žďár nad Metují. Žďár nad Metují, 301. Žďár nad Metují. A my jsme tady? To nevypadá úplně. Takže spíš tady. To bude lepší. Jo. Žďár nad Metují, okres Náchod. To bylo docela rychlý. Pojďme dál.
Ulice Zámecká, tak tady asi budou mít nějaký zámek. Ale tamhle je benzina. Hukvaldy, Brušperk, Ostrava, Rožnov, Příbor. Dobře, takže jsme na 58. Což je tady. A do Ostravy, tudy, do Rožnova a Příbora, takže my jsme ještě před Příborem. Tady je Brušperk a Hukvaldy. To znamená možná stará ves nad Ondřejnicí. Je tady benzina. Je tady hruška. Je tady hruška. Takže já si dám takhle věst na benzínku. Což by mohlo sedět. Jo. Stará ves nad Ondřejnicí. Skoro 3000 obyvatel. Ty jo, není úplně malý. Fíha, pěkný dům. Kolem dětského hřiště se pokusíme někam proklikat. Moment, co to tam bylo za cedulku? Rudolf Schaffer, tak to nic. 300 metrů tudy. Já vám nevěřím. A možná jsem měl věřit. Když bych to zkusil tudy. Tady se zdá, že se někam průjezd zakázán, nikdo se nedívá, tak to risknem. Tyjo, to je pěkný. Ale teda budí to ve mně dojem pohraničí. Takové velké stavby dřív tady mohlo být bohato, ale ty doby jsou podle všeho pryč. Teď jako kudy se dostat ven? Že by tudy? To by mohlo být. To možná risknu tudy. Že bych se vrátil jakoby k centru. Že tam by mohla být nějaká křižovatka. Tyjo. To k tomu říkám základní škola. To je slušná budova. Fakt, že jo. A tý si dali záležet. Děčín, Česká Kamenice, Varnsdorf, Jetřichovice, Novida. Že pohraničí to opravdu je. Do Varnsdorfu 15, do Děčína 28. Česká Kamenice 12 a Jetřichovice 8. Třichovice jsou tady. Ty jsou stejným směrem jako Varnsdorf. Což mi teda jako upřímně řečeno moc nesedí. No lokalitu bych měl, ale netroufnu si typovat, kde jsme. Hele. Tohle je dobrý. Tady budou další cedule. Varnsdorf 263. Takže my budeme v Chřibské podle všeho. Přijeli jsme tady odsud. A teď přijedeme tady. Jo, tak to už začíná dávat smysl. A po pravý ruce budu mít potraviny Martin. Potraviny smíšené zboží. Dobrý. Jsme tady. Chřibská, okres Děčín. 1300 obyvatel. A máme to za sebou. Výborně. Stihli jsme to za, no ani na 10 minut, to je pěkný. Každopádně vám moc krát děkuju za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. No a jestli chcete, tak se můžete přihlásit k odběru, aby vás mohl systém upozornit na každé nově nahrané video. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.